Zdravím všechny fanoušky receptů pro zdraví. Žijeme na planetě, na které rok po roce roste počet jejich obyvatel. Svým způsobem je logické, že tito lidé musí jíst a není reálné každému z nás každý den zajišťovat přísun čerstvých zdrojů potravin. I z tohoto důvodu výrobci z oblasti potravinářského průmyslu sahají po různých možnostech, jak jednotlivé produkty upravovat, a to se týká jejich chuti, vzhledu, týká se to doby trvanlivosti, týká se to třeba odstranění různých mikroorganismů, proto aby ta potravina vykazovala charakter nezávadnosti. Prostě suma sumárum, v potravinářském průmyslu se používají látky, které se oficiálně označují jako aditiva. My, běžná spotřebitelská populace na té laické úrovni, je známe spíše pod označením jako Ečka v potravinách. Když se na ně podíváme, tak na straně jedné těch takzvaných Eček v potravinách neboli aditiv existuje několik set, dokonce se hovoří o tom, že globálně, to jest na celém světě, se jich pro potravinářství používá něco přes 3000, a to nás přivádí ke zjištění, že je v celku nereálné, abychom každý z nás nosili v hlavě určitou databázi jak názvů, tak po případě kódů a čísel, které jsou přiřazeny k těmto názvům. A na základě toho si měli možnost vybrat potravinu tak, aby splňovala naše vlastní kritéria a naše vlastní požadavky pro její kvalitu. A to protože opět na straně jedné stojí legislativa, která se musí snažit o to, aby potravinářství bylo na určité úrovni a ty potraviny, které my populace konzumujeme, tak byly zdravotně nezávadné. Na straně druhé stojí výrobci potravin, kteří mají zajímavou tendenci si neustále opět v tom globálním měřítku stěžovat na to, že to spektrum přidávaných látek do potravinářství není úplně takové, jaké by z jejich úhlu pohledu mělo být, a proto se zavádí stále nové a nové látky a vzniká v tom stále větší a větší zmatek. Opět, co my, běžná populace, která děláme pouze to, že si chceme koupit, vybrat kvalitní potravinu, máme vůbec dělat a máme svým způsobem reagovat na tady toto v celku nezdravé prostředí. Ne každý z nás má možnost kupovat každý den 100% čerstvé zdroje potravin bez obsahu jakýchkoliv těchto aditiv. Tedy je potřeba se do určité míry v této oblasti orientovat. Znova si zopakujeme klíčovou myšlenku. Jenom v České republice těch aditiv v potravinářství je schváleno pro použití několik set a je skutečně nereálné je všechny nosit v paměti. Na stranu druhou je dobré alespoň znát základní pravidla, která nám říkají, že podle buď toho konkrétního názvu nebo toho konkrétního kódu jsme schopni alespoň přibližně určit, do jaké kategorie ta aditiva spadají, a na základě toho si tu potravinu buď vybereme, anebo sáhneme po jiné, té, která tu konkrétní látku se kategorie aditiv neobsahuje a tudíž se tváří jako zdravější a pro naše zdraví prospěšnější. Tím způsobem takzvaná Ečka v potravinách, či chcete-li odborněji aditiva, byla používána snad po celou dobu historického vývoje člověka. A to protože už v dobách prehistorických se třeba jako konzervační látka, konzervační činidlo používala buď obyčejná mořská kuchyňská sůl, a nebo třeba na stranu druhou různé formy cukru, včetně medu, které mají do jisté míry konzervační účinky. Používaly se různé formy sušení, uzení a tak dále, kde prostě potraviny byly různým způsobem upravovány nejenom kvůli její vlastní chuti a nebo třeba změně barvy do těch jaksi příznivějších a přívětivějších sfér, ale taktéž i z důvodu konzervace a celkové doby výdrže té potraviny. V současné době celý ten systém používání aditiv v potravinářství má určitý řád, má určitá pravidla, a ta pravidla říkají, že pokud už se jakékoliv takovéto takzvané Ečko do potravinářství schválí, tak musí mít svůj oficiální název, a k tomu názvu je přiřazen nějaký kód. Ten kód má mezinárodně platné označení písmenkem E, velkým tiskacím písmenkem E, a za tím písmenkem je určité číslo. Průšvih nastává v okamžiku, kdy
Člověk, který se snaží nějakým způsobem se v té problematice zorientovat a má třeba snahu si zapamatovat alespoň pár názvů z kategorie konzervačních látek či okucovadel, barvy, stabilizátorů, plnidel a podobně, tak kromě tohoto názvu, nebo mimo ten název, najde na etiketě potraviny jenom kód. Ne každý z nás má počítačovou paměť, na základě které by byl schopen nebo vůbec ochoten si ten kód přiřadit k určitému názvu. Tedy vzniká v této oblasti poměrně velký zmatek a ani se nedivme běžným lidem, kteří trpí určitou averzí vůči čtení etiket, a to proto, že se bojí, mají obavy z toho, že se opět dočtou spektrum určitých názvů, které oni neznají, a na základě toho se zvýší jejich nervozita v oblasti toho, zda mají nebo nemají si takovou potravinu vůbec vybrat a koupit. Co se týká těch jednotlivých kategorií v oblasti aditiv, zkusme se dnes zaměřit na tu první, neříkejme, že nejdůležitější nebo nejvýznamnější, ale jedna z těch významných kategorií se rekrutuje z řad antioxidantů. Antioxidanty se používají do potravin především proto, aby buď změnili barvu té potraviny, nebo udrželi konstantní, standardní zbarvení té potraviny po určitou dobu, nebo se používají už spoustu jejich významu a názvu proti oxidaci, neboli fungují proti zabránění, nebo jako zabránění oxidaci konkrétních potravin, a tedy jejich takzvanému zkažení. Svým způsobem antioxidanty se přidávají do potravin proto, aby do jisté míry kromě změny zabarvení té konkrétní potraviny prodloužili i její samotnou trvanlivost. U antioxidantů si pamatujme, že mají číselnou řadu začínající číslem 300 a končící 321. To znamená, najdu-li na jakékoliv potravině písmenko E a zatím 300 až 321, tak to pro mě jako spotřebitele znamená, že se jedná o nějakou antioxidační látku, a já v tom okamžiku alespoň na základní úrovni vím, kam ten kód můžu přiřadit. Pokud nenajdu kód, tak je potřeba si pamatovat konkrétní názvy. A v tomto případě se bavíme o tom, že mezi nejčastěji používané antioxidanty patří látky jako je kyselina askorbová, kterou bychom měli správně znát pod označením, komerčním označením vitamin C, nebo třeba se často používá kyselina citronová. Proti oxidaci některých potravin či složek potravin, jako jsou tuky a podobně, se používá kromě vitamínu C například i vitamin E. Často najdeme označení názvu tokoferoly, takže tokoferol nebo tokoferoly v množném čísle označují vitamin E. Často se používá například lecitin a tak dále a tak dále. Spousta z nás bude mít tendenci řešit dilema, zda sáhnout po jakékoliv potravině, která obsahuje aditiva, anebo raději hledat alternativu toho konkrétního výrobku té potraviny, která žádná aditiva neobsahuje. A to proto, že panuje takové domnění nebo přesvědčení mezi spotřebiteli, že prakticky jakákoliv takzvaná Ečka v potravinách jsou vyráběna uměle, syntetickým způsobem. Tudíž taková ta zkratkovitá logika nám pak říká, Ečka v potravinách jsou špatná, protože jsou vyráběna umělým způsobem, a pravdou je, že spousta z nich jaksi tyto charakteristiky opravdu splňuje a jsou vyráběny z různých derivátů ropného průmyslu a tak dále a tak dále. Na stranu druhou, některá Ečka v potravinách, tedy některá aditiva, jsou používána i z přírodních zdrojů, což samozřejmě nemusí znamenat, že pak taková potravina, ve které najdu kód, po případě konkrétní název, tak musí zákonitě znamenat, že pochází ze syntetických zdrojů nebo je ovlivněna právě tady touto chemií. Bohužel, opět musím na tomto místě zvolit nebo použít negativní slovíčko, bohužel, to funguje tak, že já se na té etiketě prakticky téměř bez výjimky nepřečtu, zda to Ečko nebo to aditivum, ta přídatná látka v potravině, je přírodního nebo syntetického původu. V tomto případě bohužel legislativa tuto možnost nedává, takže my spotřebitelé jsme pouze omezeni na to,
zda si koupím potravinu s jakýmkoliv spektrem či obsahem takzvaných aditiv, či budu řešit alternativu v čerstvém stavu, kde třeba má kratší dobu expirace, není tak hezká barva, po případě ten vzhled není takový, jako bychom si představovali na základě ovlivnění marketingových reklam a podobně. Vše je samozřejmě otázkou naší volby. Dnešní povídání mělo být v krátkosti zaměřeno na to, abychom si uvědomili, že existují z toho spektra používaných skupin nebo kategorií aditiv v potravinářství látky, které se nazývají antioxidanty, mají kódové označení písmenko E a číslo od 300 do 321. Řadí se mezi nějak známé kyseliny citronové, kyselina askorbová, tokoferoly neboli složky vitamínu E, lecitin a mnohé podobné. Zda je budeme vybírat nebo nebudeme, opět otázka na vlastní zvážení. Každopádně ne všechny aditiva pro nás musí zákonitě znamenat, že jsou buď zdraví škodlivé nebo zdraví nebezpečné. I přesto, že kolují po různých systémech mezi námi různé databáze takzvaných eček v potravinách, které říkají pozor na to, máme k dispozici databázy takzvaných černých Eček, a i přesto, že legislativa schvaluje, tak mohou být nebezpečné, protože se objevují studie, které potvrzují při určitých pokusech, že právě tato látka způsobuje rozvoj a vznik jakýchkoliv zdravotních komplikací a tak dále a tak dále. Zkusme se nenechat znervóznit těmito zprávami, jde vždycky v základu o to, abychom používají zdravý selský rozum a uvědomili si, že ano, aditiva existují, ale ne všechny musí být zákonitě špatné, a jakmile nemám přístup ke kvalitním čerstvým potravinám, tak volme mezi těma potravinama, které těchto aditiv obsahují co nejméně. To si myslím, že je jediná rozumná rada, kterou si můžeme do tohoto vstupního povídání dát.